Takže při příjmu hlavně apatie, pes absolutně nekomunikoval, zjistili jsme defekt oka, vlastně rohovky, viděli jsme nekrózy za krkem, na zádech, nabírala se celková krev, takže to bylo v pořádku. Postupně jsme nacházeli další nekrózy, vlastně na stehnech a na zadní straně stehen. A nejhlavnější, co mu bylo, byla teda zlomenina stehenní kosti na té pravý noze, což se potom řešilo následně. Takhle vypadá pes po 11 dnech jeho léčení. Dobrý den, já jsem Martin Švec a jsem majitelem Artuše, svého psa. A mám ho moc rád, nikdy jsem mu záměrně neublížil, myslím si, že ani nezáměrně. A utratil jsem hodně peněz na hodně klinikách tady v Plzni, aby mi bylo lépe. Bohužel dopadlo tak, jak dopadlo, a mě to mrzí víc než všechny ostatní. Myslím si, nebo vždycky budu chtít pro něj to nejlepší a chci ho zpátky. Policisté obvodního oddělení Plzeň 2 přijali oznámení o týrání zvířete. Po prvotním šetření a následném prověřování na místě příslušném obvodním oddělení byla věc pro svoji závažnost postoupena službě kriminální policie a vyšetřování městského ředitelství policie Plzeň, kde se případu věnuje specialista dané problematiky. V případu je prověřována osoba 25letého muže pro podezření ze spáchání přečinu týrání zvířat. Pes jménem Artuš rasy Jack Russell Terrier je aktuálně ve stabilizovaném stavu hospitalizován na veterinární klinice. Kriminalisté ve věci zjišťují a prověřují získané poznatky pro účely trestního řízení, kterým se intenzivně zabývají.